Kapitola 17. Tu přišel jeden z těch sedmi andělů, kteří měli sedm nádob, a promluvil ke mně. Pojď se mnou, ukážu ti soud nad velikou nevěstkou usazenou nad vodami, se kterou se spustili králové světa, a vínem jejího smilství se opíjeli obyvatelé země. Anděl mě odvedl ve vytržení ducha na poušť. Tu jsem spatřil ženu sedící na dravé šelmě nachové barvy, plné rouhavých jmen, o sedmi hlavách a deseti rozích. Ta žena byla oděna purpurem a šarlatem a ozdobena zlatem, drahokamy a perlami. V ruce držela zlatý pohár, plný ohavností a nečistoty svého smilství, a na čele měla napsáno jméno, je v něm tajemství, Babylon veliký, matka všeho smilstva a všech ohavností na zemi. Viděl jsem tu ženu spitou krví svatých a krví Ježíšových svědků. Velice jsem úžasl, když jsem ji viděl, ale anděl mi řekl, čemu se divíš? Já ti odhalím tajemství té ženy i té sedmihlavé a desetirohé šelmy, která jí nese. Ta dravá šelma, kterou jsi viděl, byla a není. Vystoupí ještě z propasti, ale půjde do záhuby. A užasnou ti obyvatelé země, jejichž jméno není od založení světa zapsáno v knize života, až uvidí, že ta dravá šelma byla a není a zase bude. Ať pochopí ten, komu je dána moudrost. Sedm hlav je sedm pahorků, na nichž ta žena sedí. A také sedm králů. Pět jich padlo, jeden kraluje, jeden ještě nepřišel. Až přijde, bude smět zůstat jen na krátko. A ta dravá šelma, která byla a není, je osmý král a přece jeden z těch sedmi. Jde však do záhuby. Deset rohů, které jsi viděl, je deset králů, kteří se ještě vlády neujali, ale v jedinou hodinu přijmou královskou moc spolu se šelmou. Budou zajedno ve svých úmyslech a svou sílu i moc dají té šelmě. Ti budou bojovat s beránkem, ale beránek je přemůže, protože je pán pánů a král králů. Ti, kdo jsou s ním, jsou povolaní a vyvolení a věrní. A řekl mi, vody, které jsi viděl, nad nimiž ta nevěstka sedí, to jsou národy, davy, rasy a jazyky. A těch deset rohů, které jsi viděl, i ta šelma, pojmou nevěstku v nenávist, oberou ji o všecko až do naha a budou rvát její tělo a spálí ji ohněm. Neboť Bůh jim vložil do srdce, aby provedli jeho záměr, řídili se jedním úmyslem a odevzdali šelmě svou královskou moc, dokud se nedokoná, co Bůh řekl. Ta žena, kterou jsi viděl, je veliké město panující nad králi země.